Dobrý den, vítejte na mimořádné tiskové konferenci, jejímž obsahem bude slavnostní podpis smlouvy o výpůjčce budovy v Zajerově ulici v Liberci, kterou budou do budoucnu po rekonstrukci navštěvovat žáci Jedličkova ústavu. Já zde dneska vítám hejtmana Martina Půtu. Dobrý den. Primátora statutárního města Liberec pana Jaroslava Zámečníka. Dobrý den. Dobrý den vám. Ředitele střední školy strojní, stavební a dopravní pana Jana Samšináka. Dobrý den. A náměstka pro rezort školství, mládeže, tělovýchovy, sportu a zaměstnanosti pana Dana Ramzera. Dobrý den vám. Dobrý den vám. Poprosil bych pana hejtmana o úvodní slovo, každý pak dostane prostor a pak dojde k samotnému podpisu smlouvy o výpůjčce. Takže pane hejtmane, máte úvodní slovo. Já chci především poděkovat statutárnímu městu Liberec za vstřícný krok, za to, že Liberecký kraj bude moct budovu v Zajerově ulici i dále využívat. Ona sloužila jako internát, po dobudování jiných kapacit teď nemá využití a myslím, že ten návrh, se kterým přišel rezort školství, tedy využít tu budovu pro vzdělávání tělesně postižených dětí, ale i dětí s autistickými poruchami, poruchami učení, poruchami chování, je určitě dobrý, protože ta kapacita, kterou v tuto chvíli Liberecký kraj nabízí Liberci, není dostatečná. A já věřím, že ty termíny, které tady potom určitě řekne pan náměstek Ramzer, které jsou poměrně krátké, tak umožní vzdělávání právě těmto skupinám dětí, pro které nemáme teď úplně k dispozici ideální podmínky. Takže ještě jednou děkuji panu primátorovi, vím, že je to především jeho zásluha, že přesvědčil své kolegy o tom, že nebude budovu městu prodávat, město kraji prodávat, ale že ji kraj bude používat na základě výpůjčky a bude do ní umět investovat finanční prostředky. Děkuji, poprosím pana primátora Zámečníka. Tak děkuji za slovo. Pan hejtman to už vlastně avizoval, ano, byly úvahy tuto budovu, kterou dlouhodobě Liberecký kraj používal, taky tedy prodat pro to další období. Nakonec jsme ale zvolili cestu vzájemného partnerství, protože navzájem se opravdu v této ekonomické situaci a vše, co nás čeká, budeme navzájem velmi potřebovat. Já bych chtěl jenom připomenout, že to není poprvé, co takto vychází město Liberec Libereckému kraji vstříc. Bylo to už s dětským centrem Sluníčko, které jsme poskytli, bylo to s budovou lázní, kterou jsme opravili a Libereckému kraji dali, bylo to i s budovou, která slouží dnes pro hospic. Všechno toto jsou vlastně naše signály, jak si spolupráce s Libereckým krajem vážíme a chceme umožnit i obyvatelům, aby služby čerpali. Děkuji. Nyní poprosím pana ředitele Samšináka. Takže já promluvím za příspěvkovou organizaci Libereckého kraje, která využívá prostory domova mládeže v Zajerově ulici. V podstatě ta smlouva, kterou budeme podepisovat, navazuje na smlouvu z roku 96 a na její dodatky. Já jsem rád, že ta smlouva navíc ještě otevírá možnost právě pro realizaci rekonstrukce domova mládeže, respektive stávajícího domova mládeže v Zajerově 31, kam by poté měla být umístěna základní a mateřská škola pro tělesně postižené. Takže to kvituji a pevně věřím a těším se na to, že ta bezvadná spolupráce se statutárním městem Liberec, tak jak probíhala doposud, tak také bude probíhat i nadále. Děkuji vám, poprosím pana náměstka Ramzera. Dobrý den i vám, já jsem moc rád, že tuto výpůjčku budeme moci realizovat. Jsem rád, že naše škola, která teď funguje při Jedličkově ústavu, nedaleko od této lokality, dostane díky tomuto projektu nové důstojné prostory. Jsme moc rádi, že vlastně můžeme poskytovat tyhle ty služby především dětem a mládeži z území statutárního města Liberec. A jsem taky rád, že díky tomu, že zastupitelstvo Libereckého kraje rozhodlo o tom, že uvolní prostředky na projektování tohoto velikého projektu, umožníme de facto ten předpoklad toho čerpat peníze z toho budoucího integrovaného regionálního operačního programu v projektovém období 2021-2027. A pevně věřím, že ten záměr tuhletu akci uskutečnit zrealizujeme v co nejkratší době,
protože ten cíl, který jsme se teď vytyčili, je konec roku 2023. V případě toho, že ty peníze nějakým způsobem budou v rámci operačních programů uvolněny a budou moct být čerpány. Takže to je všechno jenom pracovní termín a je předpokladem možnosti čerpání peněz. Takže Liberecký kraj do toho nejdříve vloží prostředky ze svého a potom až sekundárně z prostředku Evropské unie. Já děkuji. Ještě před slavnostním podpisem tu máme jeden dotaz novináře, a to konkrétně Marka Kuntoše z České tiskové kanceláře, který se ptá, jestli bude kraj platit městu nájemné. A dále říká, podle staré smlouvy platilo, teď tomu nerozumím, a podle staré smlouvy platilo předtím nějaké, jestli platilo to nájemné. A dále se ptá, jestli bude rekonstrukce se dělat i bez dotace. S ohledem na to, že je výpůjčka, tak tam nájemné není. A co se týká realizace, bez dotace, bude záležet především na jedné jediné věci, jak na tom budou prostředky z rozpočtu určení daní a v jaké kondici bude ekonomika České republiky, zda nám vůbec umožní ty peníze čerpat, protože naší stávající prioritou je dobudování centra urgentní medicíny v areálu Krajské nemocnice Liberec. Takže všechno k tomuhle tomu nějakým způsobem budeme muset stahovat. Tak já děkuji. Ta výpůjčka je hlavně prodloužená v čase na 50 let. Aby tam byla možnost investovat, to je, řekl bych, kvalitativní změna té smlouvy. A buďme optimisti, já myslím, že všichni víme, že bez projektových dokumentací se o dotace čerpat nedá, takže ta výpůjčka je především podkladem pro to, abychom mohli projektovat, a pak budeme všichni věřit v to, že to i postavíme, protože myslím, že to je potřeba. Tak, já děkuji pánům. Poprosím tedy pana hejtmana, pana primátora a pana ředitele střední školy o podpis. Tedy u sebe mají vždycky dva výtisky, tak jestli by posunuli pak dále ten výtisk, a celkem tedy bude 6 podpisů. Pokud tedy pánové nemají ještě nějaké závěrečné slovo chuť dodat, tak my vám tedy děkujeme moc za pozornost, mějte se krásně a nashledanou.